pamatějící. Ale ten je dobrý, ale, jako na pověšení. Ale ten mé zkušenosti nejsou takové, aby věděl, že na to pokud. No ale tohleto je krá, ale tady to je ještě hezčí teda. Já bych především vám všem chtěl poděkovat za 25 let tvrdé práce pro Hospodářskou komoru. Je to vaše výročí, vaše oslava. Neslavíme ani tak instituci, jako slavíme postavení a čest podnikatelů v této zemi. Ludka je samozřejmě zpěvačka, slavná zpěvačka, celebrita. Prostě stačí, když já tady s ní do těch 5 metrů po chodníku, pak dolů do šatny a nahoru, tak prostě to jdu s celebritou. Ale teď si to všichni víme, i když to máme zasunuté v paměti. Lucie už je 20 let podnikatelkou, vlastní divadlo. Koupila kulturní dům. Čili Lucie Bílá tady není jenom jako zpěvačka a známá osobnost a celebrita českého společenského a kulturního života. Lucie je tady jako podnikatelka a já jsem velmi rád, že vás tady mám. Já chci moc poděkovat za nádherná slova, takhle mě teda dlouho nikdo nádherně neuvedl. Já jsem dlouhý, tak... Nestojte dlouhý, jako já jsem bílá. Strašně moc poděkovat. Vy to nevíte ještě, ale já vás neskutečně potřebuju. Já sice je pravda, že divadlo Ta fantastika spolu vlastním už 20 let, ale podnikatelem jsem vlastně teprve rok a půl. Já jsem vlastně takový dítě. Ten kulturní dům jsem zachránila, ale protože jsem spíš srdcař než pragmatik, tak já dávám výško i ve vietnamské tržnici. Já jsem koupila ten kulturák a chodila jsem do té hospody a za všechny jsem platila. Než mi došlo, že už nejsem štangast, ale že jsem teda ten šéf. Je to veliký, je to krásný, je to pro 500 lidí, je tam hospoda, jsou tam dva sály. Kdybyste mi někdo chtěl poradit, budu strašně ráda. My jsme komedianti trošku takový labilnější, jako vy jste trošku jiný druh. Já jsem teď trochu jako kočka mezi těma dvěma světama, takovýto spojující. Já se dívám do tváře lidem, kteří jsou úspěšní, kteří jsou silní, já je respektuju, jste nezávislí a já se díky vám cítím silná. Já přeju knížce, aby našla hodně domů, kde lidi z ní budou číst. Já, abych teda nabyla to moudro taky i s tím, protože budu doufat, že se dá ta moudrost infikovat, nakazit mě, jak jsem říkala, a přeju vám krásný den a hodně štěstí a hodně sil. Žijeme v nádherné době a je třeba to pořád opakovat, protože mám pocit, že lidi zapomínají, ale žijeme v nádherné zemi, já to zemi miluji. Takže hodně štěstí knize a děkuji ještě jednou, že tady jsem. Děkujeme. A díky za cenu. Je, to je hezký. 19.30 hodin. Tak to stavím.